A zdar kráci. Taky chodíte na beton rádi jako já? No, tak mám pro vás něco malinko speciálního. Maloval jsem pár kamínků a ty vám při dnešním putování, který ty natáčím, rozmístím a vy si je můžete nazbírat. Tohle video vydám ASAP, takže by tady ještě mohly být. Tady to je první kamínek, tady čísla. A je to logo mýho kanálu, který jsem vymyslel už před pár lety, ale ještě jsem ho nerealizoval. Zatím akorát na perníčku a teď takhle na kamínku. No a ten kamínek vám tady nechám, protože tady někdo bydlí. Tak aby to nenašel on, ale našli se to vy. Tak to dám tady do výduchu. Přijďte si co nejdřív. Čeká tady na vás. A nebo tady budou ještě další. Stejně jako u předchozího objektu. Ani u tohohle vám neřeknu, který to přesně je. Protože takhle ikonický objekty prostě musíte poznat. A pro ty z vás, který sem teda vydáte, a našli jste ten první objekt, a našli jste ten první kamínek, u tohohle objektu, který kousek vedle nechávám druhý, nechte ho tam. Nechte ho tam pro někoho dalšího, pokud budete mít ten první. Ať z toho má radost víc lidí, ne? No a protože tenhle ten objekt už není zase až tak moc navštěvovaný, nebo aspoň není tolik obydlený, zdánlivě, tak tenhle kamínek vám nechám tady. Tak si pro ně přijďte. A nezapomeňte mi natočit nebo vyfotit, až ho najdete a poslat mi to na Facebook. Máme skupinu, jsou tam další skupiny na bunkrech. Pošlete to tam. No a jsme u třetího bunkru, kde vám dneska nechám kamínek. Takovýhle kamínek. Já vím, že ho vidíte. A takhle to asi bude lepší, že jo? Česká vlaječka. A je to kamínek číslo 4. A máte pravdu, chybí nám trojka. P3 půjde tematicky nejít do nádraží. Tam mám nápovědu. Jsme u objektu J2, u třicítky. Je to Dčko jednička. No a je takhle přímo na silnice, takže tady pravděpodobně bude ruch. Už předtím jsem tady měl nějakého fotografa. Myslím, že jsem přišel hned po něm. Takže tenhle kamínek tady nechám někde. Na nějakým pěkným místě. Ale myslím si, že za chvíli už tady nebude. No a teď umístíme ten poslední. Tak ve to rozdám.